Sedíme s Petrem Hladíkem, současným náměstkem v Brně, sedíme v podzemí a budeme si povídat o tom, proč je pro Petra Brno důležité, co plánuje v nejbližších týdnech, měsících a taky o jeho osobním životě. Ahoj Petře. Ahoj Maruško. Proč máš Petře tak rád Brno? Brno je město takový akorát. Jo, jako, jednak si to myslíme, jak to říkají sami, sami Brňané. My jsme vlastně nejmenší velkou město, největší maloměsto. V centru každého potkáš. To Brno má takovou jako super atmosféru, dobře se nám jako rozvíjí. A, a jako by máme tady takovou jako hezkou hrdost na to, že jsme z Brna a umíme si to taky jako občas odlehčit, takže to je všechno to, co Brno dělá Brnem jako by se Brno nebralo tak vážně, mám pocit někdy, ale ostatní to zatím moc nechápou. E, tak, je to, tak je to trošku jako humor sám pro sebe někdy, mě tak jako přijde, že si jako sami o sobě umíme dělat jako ty vtipy, joky, trochu to prožíváme jako, jako, životní styl, ale je pravda, že možná ty lidi jako z okolí nebo z jiných částí republiky to úplně ne vždycky jako pochopí. No? Ty jsi byl teďka dvě období na magistrátu, teďka v poslední. Jeden a půl jeden v podstatě, na půl, no. jsem naskakoval v půlce toho minulého. Teďka v tom posledním období jsi byl náměstkem a ty budeš teď chtít kandidovat na primátora, nebo už teď kandiduješ na primátora. V čem je ta změna, proč to chceš udělat? Tak jako lídr kandidátky samozřejmě mám a chci mít tu, tu ambici a je to tak dobře, aby to tak měl každý. Změna je především v tom, že za těch šest let si myslím, že jednak jsem velmi dobře poznal to město, tu práci ty možnosti, které skýtají být v radě, mít možnost ty věci nastavovat, ovlivňovat a taky mám poměrně jako konkrétně reálnou představu, co se s tím městem za, ty za další čtyři roky dá udělat. A hlavně my teďka jako kandidujeme v době, která je strašně nejistá, která vlastně vůbec jako nevíme, co, co za ty čtyři roky přinese. A je potřeba hodně silný, nepopulistický, konzistentní vedení, aby to město jako překlnulo ty další čtyři roky dál. No a co by nás teda ty čtyři roky čekalo, když bys byl primátor? Co bys chtěl udělat s Brnem jinak, než je teďka? Protože ty se teďka na vedení Brna podílel, tak si spoustu věcí asi mohl udělat do teďka. Měl si na starosti zdravotnictví, školství, rodinnou politiku. Tak v čem by to Brno za čtyři roky bylo jiný, když by ty jsi byl primátor? tomrů musí zůstat především jako takový jaký je samo sebou, to je strašně jako důležitý autentický přirozený, vůbec ho jako neměnit v té v té náladě a atmosféře, ale zároveň prostě musíme posunout ty zásadní problémy, které tady máme. Nedá se tady vůbec bydlet ten rozvoj města jako neprobíhá, lidé prostě mladí lidi utíkají za město, bydlí od Tišnova po Rosice, Bučovice, já nevím kde všude, ale zároveň do toho města dojíždí za prací, za kulturou, za sportem, chcou, aby jejich děti tady studovali na středních školách, na, na univerzitách a to je vlastně jako ten obrovský druhý problém a to je, to je doprava, protože čím víc lidí bude žít mimo město a zároveň bude dojíždět do města, tak prostě více víc využívat auta, ne městskou hromadnou dopravu, ne jiné způsoby dopravy a to město bude jako víc a víc plný. A, takže to je jako druhý, druhý mm -hmm. jako, jako, problém. No a ten třetí pro mě jako strašně důležitý. Já bych rád, aby to, to bylo vlastně jako pro děcka. A teď jako pro děcka v tom smyslu jako pro rodiče a jejich děti, pro prarodiče a jejich kamarády, kamarádky, jejich vnuky, protože to pro děcka je to, to naše jako brněnský. A aby bylo prostě přívětivý, aby tady bylo místo pro komunity, pro, pro združení, pro to, co si sami ty Brňané prostě umí udělat sami pro sebe, jak se združí, jak umí žít, jak umí využívat ten svůj volný čas. Takže ten, to spektrum toho volného času a, a těch komunit a podpora těch komunit je pro mě strašně důležitá. K těmhle věcem se ještě asi potom dostaneme. Teďka jste vládli v takové docela široké koalici, ODS, Piráti, nějaký zbytky ČSSD. Dovoleb společně s ODS nejdete. V jiných částech republiky se to spojenectví z koalice spolu udrží. Tady v Brně to tak není. Co byly ty motivy, proč třeba nejít s ODS a jít ze stanem? Tak já myslím, že ten projekt spolu byl strašně jako potřebný a já jsem ho hrozně podporoval na té celostátní úrovni. Bylo potřeba porazit André Babiše, bylo potřeba vyměnit vládu České republiky a to prostě jako žádná ta strana samostatně jako nedokázala a nedokázala by. A ten projekt spolu uspěl velmi dobře a já jsem z toho moc rád a zároveň si myslím, že to je jako dobrý koncept třeba pro senátní kampaň, tam se nám to plus minus povedlo asi v 19 obvodech, že ta vzájemná podpora se Hovila Trošku mě mrzí, že ne tady v Brně nebo v centru, v centru Brna. Ale pro ty komunální volby je to hlavně o lidech. Je to hlavně o tom, jak konkrétně ti komunální politici vnímají tu situaci toho města, co pro to město dělají. A tady jsme si jako dlouhodobě právě blíž s těmi starosty, to znamená s těmi lidmi, kteří působí na těch konkrétních městských částech. Na severu, v Tuřanech, v Medlánkách, v Černovicích a v dalších a dalších městských částech. My tady s ODS spolupracujeme velmi dobře. Řekl bych, že ty tři a půl roku byly úplně jako na standardně špičkový. Teď, jak se blíží ty komunální volby, tak je to taková okopávačka, úplně mi to nebaví, se přiznám, ale ono je to asi před každýma volbama, tak si na to musíme zvyknout. Ale jsou tady jako věcně my se dokážeme domluvit na spoustě věcí, především na podpoře, rozvoji a těch základních jako vízích a směřováních města. Ale máme dost rozdílný pohledy například na památku ochranu města, na bydlení nebo třeba na dopravu. Když se podívám, my jsme se dívali trochu dopředu, jak by vypadalo Brno za čtyři roky, když by ho řídil Petr hladík, tak by to bylo město, kde se dá bydlet, kde se dá cestovat uvnitř města a do města a kde je dobře rodičům. Když se podíváš zpátky na ty čtyři roky, tak co bys řekl, že se nejvíc povedlo? Já mám strašnou radost z energetiky a z životního prostředí. Mm -hmm. Tam já prostě vidám, vnímám jako velký posun. My jsme nastartovali cestu už před čtyřma rokama k obnovitelným zdrojům energií. Začali jsme realizovat fotovoltaické elektrárny na, na střechách, děláme bioplyn úplně jiným způsobem, uhum. využíváme odpadu, co, co víc recyklujeme. Zavedli jsme ne, popelnice, to jsme teda nebyli úplně moc vepředu, protože hnědé popelnice byly kde všude v Česku. Ale pro Brno to byl jako velký krok a nebylo to vůbec vůbec jednoduché. Ten odpad nám do budoucna poslouží právě do bioplynové stanice, takže budeme vyrábět i bioplyn a ten potom, ten potom spotřebovávat. Takže právě a teď se jako hodně ukazuje, jak ta cesta, kterou jsme nastoupili před čtyřma rokama, je důležitá. Jo? Válka na Ukrajině, mm. obrovské problémy, nevím, co bylo s ruským plynem a tak dále. A to, co jsme tady jakoby nastoupili před čtyřma rokama, tak teď se bude jako zhodnocovat. A druhá věc v tom životní prostředí, je takový velký projekt, který jsme nazvali Nové parky pro Brno. Máme v pipeline asi 50 takových projektů. Některé jsou malé, některé jsou jako obrovské nové parky, některé jsou realizované, někde se dělá studie, projekty, někde se teďka právě realizuje. Tak z toho právě životního prostředí mám velkou radost. Jsme taky jediné město v České republice, které dává dotace na zelené střechy jenom za ty čtyři čtyři roky jsme jich realizovali skoro jako 20 fotbalových hřišť. Kdyby jsme si představili těch 20 fotbalových hřišť, tak skončilo na střechách, ta voda nám neodtíká, ta voda se nám zasakuje, odpařuje a v tohle tam si myslím, že jsme udělali velký prokrok i v tom veřejném prostoru, kdy vlastně dneska už je jako hodně přirozený. Ať už staví město nebo soukromník, že dbá na to, aby ta voda se prostě zasakovala na místě, aby se retenovala, aby se neposílala někam do, do kanalizace. Mm -hmm. Uh, ještě se taky hodně mluví o územním plánu. To je taková jako to je téma, který si myslím, že 90 lidí nezajímá, ale 90 lidí ovlivní v jejich životě. My, když jsme jednali uh -huh. o tom, když jako vznikala ta koalice uh -huh. a jednali jsme o tom, která strana si rozdělí jaké kompetence, uh, tak když se přišlo k územnímu plánu, tak všichni mlčeli. Uh -huh. Vlastně nikdo ten územní plán nechtěl. A my jsme tenkrát říkali, my si ho vezmeme. Mm -hmm. Ne proto, aby. Nebo že si myslíme, že to je něco, co se dá jako strašně bombasticky prezentovat a tak dále, ale je to něco, co je prostě jako, jako naprosto potřeba. Mm -hmm. My jsme. Naposledy územní plán se v Brně schválil v roce 1994. Je to 28 let. Máme nejstarší územní plán v České republice a brutálně nás brzdí prostě v budoucnu a v rozvoji. Taková severní strana Bratislavské je v územním plánu jako výroba lehká. Já myslím, že to je přímo ulice, která navazuje na historické centrum a má tam být bydlení hmm. a má se ta ulice jako proměnit v to bydlení. Máme tady jako několik desítek bývalých továren, kde v územním plánu 194. je právě výroba, protože tenkrát tam ještě ta výroba byla. Dneska je to schátralý Branfield a je potřeba tam dát bydlení. Máme prostě do dneška v územním plánu třeba průtah městem. To, co vidíme v Bratislavě, jak tam vlastně kolem tou magistrálu jedeme, kolem hradu, kolem hradu a kolem, hmm. kolem katedrály a vlastně tam vede ten čtyřpruh, tak to samé ty územní plánovači vlastně v těch 80. letech a v tom 94. se to převzalo jako naplánovali, to znamená po té sportovní, ta sportovní měla v tom čtyřpruhu pokračovat přes Traubovu až, až dole na Brnojich a napojit se na D2. Uhum. A tohle, that's tohle that's dneska jako brutálně brzdí rozvoj města, protože se počítá, že tu má silnice. Ten nový územní plán samozřejmě to řeší jiným způsobem. Kousek od makra by se postavila nová křižovatka, že se nám říká, už schválte ten územní plán, aby jsme tu křižovatku mohli začít projektovat. Napojilo by se to na velký městský okruh a vlastně Komárovu a celému Brnojihu jihu a potom do středu města, aby jsme nezatahovali tu dopravu, protože by to z té d samozřejmě buď to pokračovalo na D1, což už je dneska, anebo by to pěkně objelo město po, po velkém městském okruhu. A takovýchto projektů můžu jmenovat strašně moc, rozvoj kampusu Masarykovy univerzity a tak dále. A tak dále. A ten územní plán je připravený, ten územní plán je připravený k vydání, tak jak jako smíříme do té předvolební doby, tak najednou se všichni dívají doleva, doprava, že by se měl ještě upravit, dopracovat, hmm. samozřejmě on není dokonalý a nikdy nebude dokonalý, protože územní plán tak velkého města, kdy to zadání toho územního plánu vzniklo v roce 2002, to zadání je 20 let starý. Mm. Třeba v Líšní na těch polích se plánovalo, že bude nový kampus univerzitní. My samozřejmě už dneska víme, že nový kampus nepotřebujeme. VUT a Masarykova univerzita se bude rozvíjet v těch kampusech, ve kterých dneska jsou, tam potřebují rozvoj, tam potřebují nový zastavitelný plochy a ty přináší nové územní plán. Ale úplně nový kampus, úplně v nové lokalitě, to už víme, že, že potřeba nebude. Takže tam třeba ty plochy jsou navržené jako nezastavitelné a budou se muset dořešovat do budoucna. A ten územní plán má svoje muchy, protože hmm. se prostě dělá strašně dlouho. Hmm. Ale zároveň, pokud teďka nebude schválen a řekneme si, fajn, tak ho zase jako upravujeme, dopracováváme, tak nakonec se nám může stát, že. A, ta budoucnost bude taková, že to město ztratí svoji dynamiku, svůj drive, protože senka nebudou přicházet ty firmy, nebude se tady stavět bydlení, mladí lidé prostě budou odcházet mimo Brno a ten drive začne mít jiná města. Ostrava, Olomouc. Oni jsou dneska na trajektorii výrazného, výrazného růstu. Jo. Třeba ta Ostrava má dneska jako velmi hezké uh, a budou tam jako obrovské, obrovské dotace, protože je toto to, uh, takové to postižené území vlastně jako Já severní, severní Čechy a severní Morava. Tím, že se tam těžilo, tak tam budou obrovské uh, evropské peníze, oni si to uvědomují. Mají tam dneska uh, velmi kvalitní univerzitu, mají tam velmi kvalitní zázemí, strašně se tam staví bydlení a fakt se nám může stát, že my se jako hodně zabrzdíme a že nakonec za 8-10 let se budeme dívat. My jsme tenkrát byli hodně hloupí, když jsme nesválili ten územní plán, protože dneska prostě v, v tom merku těch investorů a v tom, kde se kdo rozvíjí, tak jsou jiná česká města prostě dál než Brno. Když by ses ohlédl, je něco, co se nepodařilo, tak dotáhnout, co jsi měl třeba rozpracovaný... Tak těch věcí je celá řada. To mm -hmm. jako si nenáhávíme. protože já jsem ten typ člověka, že jako hodně věcí prostě tlačím před sebou a snažím se rozjíždět těch věcí hodně. A upřímně mě vlastně jako hodně mrzí atletická hala, mm -hmm. protože z důvodu. Protože je tady 7 tisíc atletů, mm -hmm. kteří když tu halu mít nebudou. A tak prostě budu muset odejít sportovat do Prahy, protože prostě to zázemí tady jakoby nemají, mít nebudou. A teď se stala ještě jedna šílená věc, kdy vlastně dneska atlety cvičí v nějakém tunelu, který spravuje Masarykova univerzita, oni dostali výpověď, a takže nám hrozí, že vlastně úplně všichni odejdou, odejdou do Prahy, a já teďka se snažím, když nebude tato velká atletická hala, tak udělat aspoň velké tréninkové zázemí, mm -hmm. tak aby atleti v Brně měli špičkové tréninkové zá zázemí. Nebude to na ty vrcholové akce, ale aby nemuseli odcházet trénovat. A musíme si uvědomit, že to jsou prostě děti, lidé mezi 13. a 14. věkem, že když mají ten talent a chtějí se jednou podívat na mistrovství světa nebo na olympiádu, tak musí trénovat ve špičkových podmínkách. A ty tady prostě dneska nemají v Brně, to znamená, oni musí do té dukly. A samozřejmě musí tam buď to sami na, na ten internát nebo s rodiči, musí mít obrovské zázemí, obrovskou podporu těch rodičů, taky finanční možnosti. A ne každé dítě tohle má. A je to jako velká, velká škoda, místo toho by mohli zůstat jako v Brně, být doma nebo dojíždět z celé Jižní Moravy se dojíždět do dá do a, a trénovat a každý, každý den. Tak z toho mám takovou, jako, hmm. takové trochu splíno. No. Hmm, hmm. Ještě se taky mluvilo o družstevním bydlení. To je na tom vlastně jak? To byl, myslím, tvůj velký projekt na začátku. Družstevní bydlení jsme rozjeli hmm. v tom minulém volebním období, kdy jsem měl jako hmm. náměstek na starosti bydlení. Teďka to mají vlastně kolegové ze sociální hmm. demokracie. První Oliver pospíšil, teďka Jirka Oliva. Naštěstí zaplať pámu, teď to jede. Ono to dlouho spalo, takže jsme podle mě chvilku jako promeškali, možná dva, tři roky, ale teď je to naštěstí na dobré trajektorii. Teď se konečně zakládají konkrétní, konkrétní družstva. Všichni ti, kteří se přidásili před těmi čtyřmi roky, tak, tak, tak budou bydlet. Já jsem si myslel, že už někdy Kolem roku 2022, 2023 se budou první lidé stěhovat, to nenastane, ale aspoň teď se už konkrétní tři lokality jako projektují a je nějaká vize a realita, že by se někde v roce 2024 mohlo začít stavět. A věděl bys, kolik třeba bytů se postaví teďka, nebo kolik je naprojektováno, kolik lidí se do toho zapojilo? Co se týká těch družstevních uh -huh. bytů, tak když to všechno posčítám, tak toho bude více jak tisícovka. Wow. Jo. Ale je potřeba si uvědomit, že i ten, ten územní plán nám, nám tohle hodně ovlivní. Jo? Uh -huh. My, když ho jako neschválíme, tak já jsem si to teďka zrovna o víkendu počítal, ten nový územní plán přináší 100 hektarů, 1 milion metrů čtverečných nových ploch pro výstavbu v majetku města uh -huh. na městských pozemcích, uh -huh. kde jsou dneska Bramfieldy a my některé z nich už projektujeme. Tak, jak to dělají prostě soukromí investoři, že už projektují, protože mají tu vidinu nového územního plánu. Takže my, když ho nesválíme a posuneme, tak se, tak se všichni zabrzdí. Zabrzdí se město, zabrzdí se i ti soukromí investoři. Muzemní plán znovu. Ono všechno souvisí se vším, protože on determinuje silnice, parky, samozřejmě výstavbu, ale třeba taky kanály, nebo zásobování vodou a, nebo třeba a další metro. a další věci. nebo třeba metro. Počítá se pořád s metrem. To taky, to taky, no. Respektive s diametrem. My jsme za ty čtyři roky mm -hmm. udělali jednu věc, my jsme se státem udělali studii proveditelnosti. Máme teď aktuálně devět, devět variant, pokud mm -hmm. má to metro West. Ty finální výsledky se mají odsouhlasovat na ministerstvu dopravy až po volbách. Uhum. Je to tak udělané schválně a myslím si, že to je i dobře, ať to není zbytečně zmítáno nějakou předvolební retoritou, to znamená hnedka po volbách někdy v říjnu by mělo padnout finální rozhodnutí na finální variantu a já si myslím, že je velká pravděpodobnost, že se na projektu Metra, diametra nebo možná podzemní šaliny, to je otázka, která ta varianta bude, bude zvolena. Teď to zatím na metru moc nevypadá, vypadá to na takovou S-bánu. Uh -huh a nebo na, na lehkou vlak, na lehký vlak, nebo kombinaci možná lehkého vlaku a, a, a mezi tím vlastně šalin, které by jezdili do podzemí. Německo to zná velmi dobře, je to něco, co jako není nic, nic jako problematického. Především eh, severích. severých, to jsou ty obrovské problémy prostě s tou dopravou. My dneska vidíme, když se podíváš na jedničku, na dvanáctku, jsou a, tak jsou jako přeplněné a to jezdí prostě v těch špičkách v taktu někde jako čtyři, tři minuty hmm, dokonce a jezdí vlastně ty největší vozy těch co máme. To znamená, že už se tady nedostaneme. Máme nějakou kapacitu těch úzlů, jako je Česká Moravské náměstí nebo hlavní nádraží a jediný řešení je to prostě pocem. Z toho všeho, co říkáš, to je jako úplně cítit energii. Já, jak tě znám, tak vím, že do těch věcí se pouštíš jako s velkou, s velkou odvahou nebo i s takovým jako nasazením. Stejně tak si známý, a tohle nasazení se jako projevilo v tom, jak děláš kampaně, protože minulou kampaň, kterou si dělal, Brno je boží, tak to bylo v celku v tom, že si chodil dveře od dveří a ptal se s lidí, co chtějí. Ale letos tuším, že je to asi stejně, nebo co plánuješ v kampani letos? No, já to tak dělám pořád v podstatě, mm -hmm. jo. To znamená, já to nedělám jenom jako před těma volbama, ale já se to snažím dělat úplně jako celé ty čtyři roky. Snažím se sejít se s každým, kdo se chce sejít. Snažím se prostě jako naštívit jakoukoliv jako akci můžu a to samé prostě komunikovat s těmi lidmi prostě i u jejich jakoby domovů. Tu kampaň letos pojedeme hodně podobně. Máme sousedská setkání, to znamená děláme na na náměstích, na sídlištích, prostě setkání se sousedy, tak aby mohli přijít popovídat si říct nám, co je trápí, protože často samozřejmě my jsme jako zaměření na ty jako velký důležitý strategické věci, což je jako důležitý, ale zároveň ty lidi hodně trápí jako věci, které jsou jakoby, jakoby, nechci říct malý, mm -hmm. jsou strašně důležitý, ale jsou jako vždycky jako hodně důležitý pro tu místní komuniku, mm -hmm. pro, tu, pro, to sídliště nebo pro, mm -hmm. ten, pro tu konkrétní ulici a hlavně jsou často jako řešitelný. Jsou prostě, to jsou věci, které se dají udělat, dají se udělat buď to hned nebo velmi jako rychle a, a proto a je to pro nás strašně důležité, aby jsme, aby jsme ty věci prostě řešili. Takže to bude asi několik jako různých drobných témat, který ty lidi řeší od nedostatku místa ve školkách, po péči o babičku doma, případně to, že není opravená silnice, předpokládám. Jasně, jak vypadá veřejný prostor, jo. jak vypadá hřiště, jo. že není přechod ke školce, to je prostě jako, jako spousta věcí, drobných věcí. A je tam jako velký jako rozdíl taky v tom, jak třeba komunikují i ti představitelé té městské části. Jo? Mhm. A to je jako hodně vidět, že tady je to hodně rozlišné a hodně rozdílné prostě, kde jsou městské části, kde prostě znají. To toho svého starostu, kde znají toho člověka, který sedí na té, na té místní radnici a, a který řeší ty, ty, běžné věci a takhle by to bylo samozřejmě nejlepší. Já se nebudu ptát, která městská část je lepší a horší, protože je pořád před volbama, tak aby se ti to potom neobrátilo ve zlem. Nicméně teďka vysí i billboardy tady, tady, tady hladík. Říkám to dobře? Říkáš to, to dobře? To je součást kampaně nebo to je jenom nějaký tvoje osobní PR? Ne, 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 to je samozřejmě to je součást naší začátku kampaně, společné kampaně lidovců a starostů. A co tím chceš říct? Chci tím říct, že se hlásím do služby, mm -hmm. že jsem připraven, že se hlásím do služby pro Brno a že to, co nás čeká, nebude jednoduché a že jsem připraven to město další čtyři roky odvést k tomu, aby se to město jednak mohlo rozvíjet a jednak, aby jsme se zaměřili na ty, na ty stěžení věci, neřešili blbosti, nehádali se, ale zároveň, protože ono totiž nebude moc peněz. Mm -hmm. Je potřeba si říct, že, že ty příští čtyři roky, nás hmm. čekají strašně těžké a my se budeme muset jo, hodně rozmyslet. Do čeho, do čeho Do čeho investovat, co udržet, co nezhoršit a zároveň jak podpořit právě možná ty lidi i v těch věcech, které dneska město jako nedělalo. Co tím myslíš? Ale město třeba jako neřeší vlastně jako nezaměstnanost. Jo. V Brně je třeba jako 15-20 let v podstatě jako skoro nulová nezaměstnanost. Hmm, jo. Hmm, hmm. Ale může přijít mnohem složitější období. A tím, jak je velká inflace, tím, jak lidé mají velké starosti s energetikou, Brno taky jako nikdy neřešilo předtím energetiku. A já mám velkou vizi toho, že bychom naopak měli být energeticky soběstační, že bychom měli si umět, a máme na to ideální prostředí, máme dvě velké prostě energetické firmy, že bychom si měli umět vyrábět uh, ty energie sami a měli bychom si je umět prodávat uh, koncovým zákazníkům uh, bez nějakých velkých zisků pro tu firmu. Mně se docela příčí, když vidím, jako, jaký, uh, jaký zisky má Čes a to je poustátní jako firma. To vlastně nedává smysl. Jo, já se vrátím ještě k té kampani Tady hladík a uh, my se k těm věcem, jak by Brno mohlo ještě vypadat, asi dostaneme. Já jsem zaznamenala i nějaký parodie na Tady hladík. Uh, je nějaká, která se ti nejvíc líbí? <laughs> já jsem jich tolik neviděl, se přiznám ale ať to lidi parodujou, já jsem prostě jako jenom jako rád. Jako to neuráží, ať... ne, protože naopak, politici bývají někdy takový ještě. Ta kampaně, ta kampaně je schválně prostě taková jako hravá má být, má být vlastně jiná. Mm -hmm. Je to politická kampaň. a já si myslím, že lidé vlastně už nechcou takovou tu jako, jako je tam jeden, druhý takový vyfocený standardně, vážně a nějaký heslo mm -hmm. a to prostě už jako dneska si myslím, že ten svět je jinde, že ti lidé jsou jinde, že my tu kampaň prostě s tím hlá budeme dál rozvíjet mm -hmm. Uh -huh. Já nosím tričko, rodičům hlavně dobít baterky. Politická kampaň nemá být jako vážná. Politická kampaň má upozornit na to, že jsou komunální volby. Uh -huh. Má jasně odlišit ty politické strany nebo ty hnutí, které, nebo ty uskupení, které jdou. To má je přivést a já je chci přivést na ten web. Na tady Hladík, to je můj web, a tady Brno, to je web té naší koalice lidovců a starostů, kde máme uh, uh, všechny naše kandidáty. Já jsem s tebou absolvovala pár těch. Uh pochůzek městem, ulicema. Lidi to fakt reflektují jako docela hezky. Jsou překvapený tím, že se někdo zajímá, jak žijou. Ale co to teda je, musím říct, tak je to časově náročný. A to mě vede k další otázce, jak se na to dívá tvoje žena, tedy na ty tvoje večerní pochůzky po městě, jakým způsobem vůbec jako reflektuje to, že jsi politik na plný úvazek, jak to stíhá? Stíháte? No, složitě. Složitě, upřímně jako složitě. Samozřejmě moje žena by byla nejradší, kdybych byl doma a kdybych se věnoval primárně jí a rodině. A to já ještě řeknu, že nemáš jenom ženu, ale i pět dětí, tak to bych řekla, že je ještě takový bonus navíc. Je to tak. Co říkají děti? Ne, je to tak. Uh, no, my se to snažíme kombinovat, kombinovat, jak jen to jde. Teďka mám zrovna nohu prostě nemohoucí, ale jinak, jinak každé ráno vlastně to ráno se snažím jako odtáhnout já, takže vedu děti do školy, do školky a, a, pak to přibírá ta žena, která je často jako Zuzi je taková jako řidička na plný úvazek, protože jak my máme takové v tom věku jako prvního stupně, tak je prostě vozí do kroužků, do skautu, do hudebek, na cvičení, kluky do fotbalu, takže to tak jako hodně manažujeme, každou, každou neděli si musíme sednout nad jářem a jako den po dní si říct, co, jak bude, kdo, kam, kdy, co zařídí, objedná a tak dále, tak to prostě je to takové jako manažerské řízení. To absolutně manažerské řízení. Chráníš si třeba nějaký čas, který si nenecháš vzít? Je to neděle, já se mm -hmm. snažím prostě v neděli být jenom jako s rodinou, tu neděli si nechat jako e, hodně takovou jako právě ten čas pro rodinu, takže se snažím jako by v neděli nepracovat, e, soboty ne, protože soboty jsou většinou jako spousta akcí, mm -hmm. nějakých prostě jako eventů a, a snažím se právě využívat i ty soboty na setkání s lidmi a tu neděli se snažím co nejvíc chránit, no. Jak vypadá takový průměrný týdenní nákup u hladíku? Průměrný týdenní no. nákup je velký. My teda jako většinou využíváme rohlík, protože mm -hmm. prostě od té doby, co, co jezdí rohlík, tak ta služba je úplně jako boží a že na to vlastně jako kliká na tom mobilu jako průběžně. Já hrozně rád peču, nemám moc na to čas, ale, ale je to tak jako vtipný hlášky, že já třeba říkám mili došle nám, došla nám mouka nebo olej nebo něco a ona to hned jako klikne na tom rohlíku mm -hmm. pak to já nevím jednou za dva za tři dny jako posílá a a, a, takže průměrný nákup je většinou jako rohlých tak 8 až 10 tašek, no. No a když jsi říkal, že ráno máš na starosti ty, tak v kolik vstáváš? V šest. V šest. A předpokládám, šest že tě budí děti tím, že ti vlezou do postele? Jsou, jsou, jak kdy. Uh -huh. Někdy náš ráda nebo Aneška uh -huh. jako přijdou před tou šestou nebo kolem té šesté. Někdy je to naopak, že mě zbudí až ten budík v šest a já potom jdu budit děti, takže je to jak kdy. No. Ten, ta Aneška, ta nejstarší a Rádě, který je čtvrtý, tak ty stávají hodně brzo sami. Uh -huh. Ti dva kluci, kterým je šest a osm, tak to jsou hrozný spáči. Ty vždycky musím tahat a to prostě je přemlouvání a studená tak, voda no. taky občas? Ne, studená voda ne, ale oni, maj, oni mají vyvýšené mají postele, protože pod těma postelami mají prostor mm -hmm. na hraní a na a na skříň. A tak já je tam jako občas jako musím až vytáhnout z těch peřin, aby se e, jako trochu oklepali a šli se umýt na snídání a pak převléct. No. no a jak se to stane, že máš pět dětí, to je náhoda nebo záměr? tak my jsme, chtěli, my jsme chtěli, velkou rodinu. A zároveň my jsme vlastně žádné naše děti jako neplánovali, uh -huh. ale všechny jsme velmi chtěli. Uh -huh. Takže tolik asi proto, že máme nakonec pět dětí. No? To ono to není totiž úplně obvyklý, proto se na tom tak zastavuju. Tak mě třeba zajímá, jestli to máte jako z rodiny, nebo jestli to bylo nějaké rozhodnutí, že žena, protože si, dobře pamatuju, tak je učitelka angličtiny, uh -huh. tak nějaký k tomu, že jí baví být s dětma, tak jenom jak je k tomu došlo. My oba dva ze Zuzi jsme, jsme z hodně dětí, uh -huh. máme hodně sourozenců a máme jako úžasné rodiny. Uh -huh. Musím říct, že já třeba jako jsem naprosto šťastný z té rodiny jako mé ženy, kde vlastně máme jako úžasný vztah se svými jako švagry a švagrovými a vlastně bereme naše děti na apoluchu, to znamená, vždycky se zebereme švagři, odjedeme s dětma, ženy jedou samostatně na jinou chalupu, jako jo, děláme to vlastně Každé, bez dětí jezdí, ženy, Bez dětí, bez dětí. Bez dětí. je no, kojící, uh -huh. kojí, kojící, uh -huh. jako kojící necháváme uh -huh. ženám, kojící teda to, a jakmile jako už je to tě dítě není kojené, tak, tak v Má tu, nárok, tu chvíli, má vstupenku na apaluchu. V tu chvíli jako jede na apaluchu jako státu, jo, takže... Super. Takže pro mě aktuálně to byly jako čtyři děti uh -huh. na té Apoluše, takže to je jako vítr. Naštěstí někteří švakři ještě jsou jako neženatí, takže ti potom jako musí, musí pomáhat a, a no ale my jsme zároveň jako chtěli tu velkou rodinu, jsi uh -huh. mě ptala jako jak se to stalo my jsme chtěli velkou rodinu, nikdy jsme vlastně neřešili, jestli to velká rodina znamená tři, čtyři nebo pět dětí a tak nějak to přišlo a jsme za ně naprosto jako šťastní a rádi, protože jsou každé dítě jiné, naprosto osobní, ale jsou zdraví a úžasní a hrozně jako obohacují nás jako rodiče a taky ty sourozence Mezi sebou. Já taky pocházím z větší rodiny, teda tak asi velký jako ty. A děláme si takový soutěž, že počítáme, kolik nás je. Takže když se sejdou hladíkovi a ty a Zezuskou s vašima rodičema a sourozencema a dětma, aby jsme počítali jenom ty tři generace, prarodiče, děti a vnoučata, kolik vás z je? Obou strany, z no. obou stran. Ty to nemáš počítaný, no tak 50. 50. Hmm, tak 50, to je velký 50, stůl No. Už. no. No. To je paráda, no. Tak. To my už se domů nevejdeme, jako rodinnou oslavu, mm -hmm. prostě narozeniny mm -hmm. a tak dále, to, to musíme něco rezervovat, no, to, anebo to musí být garden party. A, a nebo kulturák místní. No, no. Nějaká orlovna, <kýk> nebo <kým> něco <kým> takový, <kým> no. Jak jste se se Zuzkou vůbec potkali? My jsme se potkali v letadle. My jsme se potkali v letadle, my jsme oba dva letěli eh, do Sydney, do Austrálie, a stalo se tak, že jsme naprosto náhodně měli a tam se vlastně letí buď to přes Hongkong nebo přes přes Koreu, přes Soul. Uh -huh. My jsme letěli přes Soul, to znamená tam letíš vlastně Vídeň Soul 12 hodin a Soul Sydney nebo Melbourne taky zhruba 12 hodin, takže to je strašně dlouhý let s takovým tím velkým letadlem. A my jsme úplně náhodně měli letenky vedle sebe. No a když... Ale letěli jste na stejnou akci? – Jasně, jasně, jasně. jasně. No. A ono, když letíš jako s nádhernou ženou 12 hodin jako vedle sebe, tak člověku nedá… – Takže nemůže jako... nikam utéct. <laughs> Jednak nemůže nikam utéct, maximálně na to, ale to a pak se, se musí vrátit. A druhé, jak samozřejmě to člověku nedá se, jako nezačít nějaký rozhovor, no a to jsme samozřejmě začali a… A, a pak, už to nějak jako, pak už to nějak jako pokračovalo. Samozřejmě. Paráda, no. tak to ti moc gratuluju, protože Zuzka je úžasná. Vrátím se maličko zpátky k politice. Co tě tak jako táhne do té politiky? Byly to nějaký vzory doma, nebo si k tomu měl sklony od mládí, nebo jak to jako přišlo, že tě baví politika? Jestli tě baví. Tuším, uh... že jo takhle, já jsem vždycky dělal jenom práci takovou, uh -huh. která mě bavila. Kdyby mě to prostě nebavilo, tak já bych to nedokázal dělat. Uh -huh. Takže mě baví, baví dělat to co, to, co dělám, naplňuje mě to. Mám k tomu jako vnitřní energii a zároveň jako spoustu jako vnějších impulzů a vlastně jako tak jako třikrát a čtyřikrát za týden si vždycky říkám, že s tím seknu a, ale naštěstí v tom týdnu je taky jedno, dvě, nějaké jako setkání, SMS, pouzbuze nějaké slovo nějakého člověka, který mě někde jako potká a vlastně jako e, třeba poděkuje nebo jenom dá nějakou zpětnou vazbu. A pak si říkám, jo, tak stojí to za to. A e, mě na tom baví a naplňuje to, že to jsou jako konkrétní věci. Já jsem vlastně vystudovaný projektěk, e, vždycky jsem řídil nějaký týmy lidí a e, Vždycky mě bavilo jako dělat ty konkrétní věci, jako zrealizovat ten konkrétní projekt, dotáhnout do konce, aby to bylo vidět. Uh -huh. No a vlastně takový jako zlom přišel v roce 2010. Uh -huh. Já jsem končil vysokou školu a lidovci vlastně tenkrát vypadli, vypadli ze sněmovny a vlastně kolem mě bylo v Brně jako několik asi desítek mladých lidí, já jsem tenkrát jako hodně působil na vysokoškolském katolickém hnutí, byl jsem i předseda a hodně jsme se tam bavili o politice, o službě prostě pro druhý, o tom, co to znamená, o tom, kam se to město vyvíjí, jakým způsobem se jako ubírá lidovci a tak dále. A, a vlastně pak přišel takový jako šok, že lidovci vypadli jako ze, ze sněmovny a my jsme si v té jako Parti mladých lidí řekli, že jediná možnost, jak to nějak že to, je, že to je blbě a že by se ty lidovci měli vrátit. A že to bude strašně těžký A že jediná možnost, jak to jako měnit a ovlivňovat, je zevnitř. Že jako zvnějšku to můžeš jako kritizovat, hodnotit, dávat podněty, nějak si říkat, jako jo, to by šlo, nebo někomu něco říkat. Ale nemůžeš to měnit. Když to zevnitř, to prostě můžeš měnit a můžeš nastavovat. A proto my jsme vlastně. Já jsem vstoupil do, do Lidové strany někdy, někdy v červnu nebo v červenci um, 2010 mm -hmm. a hned mě dali na kandidátku na městskou část, takže hned jsem se stal jako zastupitelem. Ta, ta doba byla, ten první rok byl naprosto jako jedinečný, protože vlastně já jsem jako upojil jako. LF, jel na všechny ty jako konference, sjezdy, volil, jsem vlastně Pavla Bělobrátka někdy na jaře 2011 za předsedu KDU ČSL a vlastně to byla taková jako doba, kdy vlastně všichni říkají, jenom mladí, mladí musí dopředu, jo, a teď vlastně jako eh, jsme se dostali na místa, kde vlastně by se, asi za standardní situace, kdyby jsme jako nevypadli z té sněmovny, tak bychom se vůbec mm. jako, jako, nepodívali, protože by nám všichni tvrděl, jako, tak počkejte, vy mladí ještě máte čas, musíte se jako odpracovat a tak dále. A byla to taková jako strašně jako zajímavá, specifická doba a vlastně to, proč já jsem vstoupil do politiky, se naplnilo už v tom roce 2013 tím, že se lidovci zpátky do té sněmovny jako dostali. Takže já mám jako vnitřně jako ček splněno a buď to teďka jako uh, mám ty konkrétní výzvy, to, co dělat a, a bude mě to bavit a budu, bude mě to naplňovat a nebo to tak prostě nebude a, a v té politice nebudu jak mluvíš, tak pořád tam v tobě vidím tu původní profesi, kterou jsi zmiňoval, a to je projektový manažer, že si vždycky jako něco vytyčíš, odškrtneš, jdeme dál, procesy, to je úplně super. Počítáš s tím, že pokud by se třeba nestal primátorem, nedostal se na magistrátu do nějaké pozice, která ti umožní dál fungovat v tom režimu, v jakém seš teď, že se vrátí zpátky tam, odkud si přišel do svojí profese, protože to spousta politiků jako neumí. Konkrétně doktoři třeba, kteří si neudrží kontakt s, s pacientama, tak potom se dost těžko vrací. Tak jak to máš ty? Tak určitě, máme poměrnou demokracii, to znamená vlastně po těch volbách bude potřeba sestavit koalici uh -huh. jako vedení. Kdyby se z nějakého důvodu naše koalice lidovců a starostu nedostala do toho vedení, uh -huh. tak já bych určitě se chtěl vrátit zpátky k profesi. To, kde samozřejmě trošku pokulhávám, je to, je to IT, protože to IT za těch jako sedm let, co tam nejsem, tak se samozřejmě někam posunulo a co se neposunulo, tak jsou ty měkké dovednosti a kompetence hmm. k řízení týmu lidí a to naopak jsem si jako výrazným způsobem jako posílil právě v té, v té roli, ve které dneska jsem. To znamená, určitě bych se vrátil do, do komerční sféry a chtěl dál řídit prostě týmy lidí a působit jako projekt, jak, protože mě to vlastně baví, naplňuje a a dělám to hrozně rád, vlastně to, to delivery, to, to doručení uh -huh. toho, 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 cílu k tomu klientovi je, je pro mě vlastně jako hrozně hezký, hrozně mě to naplňuje. Když jsi mluvil o tom, co tě baví na politice, říkal, že jednak potkáváš se asi s lidma a druhá věc je, že to jsou témata, které tě inspirují k tomu, abys třeba měnil věci. Ty máš v Brněnské na magistrátu teďka na starosti věci, které se týkají bezbariérovosti. Tuším, že jsi zaváděl i nějaké dietní programy ve školách ty k tomu máš nějakou, nějaký vlastní vztah? Nebo jakým způsobem? Tak vlastně to jsou takové docela věci, které potřebují vysokou citlivost a empatii pro lidi, kteří mají speciální potřeby. Ať už v pohybu ve městě, nebo v tom, že mají dietní stravovací omezení. Jak tě tady ty věci jako napadají? Tak jednak mám nějakou osobní uh -huh. uh, osobní jakoby zkušenost, uh -huh. já mám uh, vlastně cukrovku a uh, jsem celiak, uh -huh. což je jako což jsou dvě. To je fajn kombinace teda. No, ne, úplně v pohodě. Hele, to je taková jako... A teďka zlomený koleno, ještě tak, co z toho je nejhorší? A teďka ještě jako koleno nejhorší jako utačně to koleno oh, jako jo. Jo, takže to mě jako štve ale uh, ty dvě jako holky, ty dvě nemoci, se kterými jako, ty mám jako na doživotí, tak uh, já jsem se s nima jako naučil celkem mm -hmm. jako, jako dobře žít a hlavně to je, to je, to je taková nemoc, kterou jako, se dá žít jako v pohodě, se so jako horší a složitější, jo. A právě uh, to se jako člověk jako uvědomí, když jako potká nějaká, jako, nějaká limita, omezení. nějaký omezení, že právě jako jsou na tom lidi jako hůř, mají mnohem jako složitější omezení, mají mají složitější problémy, mm -hmm. a, a pak jako začne zjišťovat který všechny omezení mají lidi s pohybovým handicapem, mají lidi prostě s handicapem mentálním nebo s handicapem prostě toho, že nevidí, neslyší a tak dále. A co všechno v tom jejich běžném životě jako jim činí jako potíž. Takže já jsem se na to chtěl jako hodně zaměřit. Máme na to dneska jako celý tým lidí na odstraňování bariér ve veřejném prostoru. Je to vlastně nikdy nekončící práce. Nikdy nekončící práce, protože něco, něco upravíte, něco uděláte. Zrvení jiná bariéra jinde vyroste. Jo. Tak ty si to A... teďka asi zažíváš na vlastní kůži, protože chodíš obrlí, tak si můžeš vyzkoušet všechny schůdky, které tě kam vedou, tak asi zjišťuješ v terénu, je, kolik těch bariér ještě je, ne? Je to tak a říkám, mm. je, to, je to nikdy jakoby nekončící práce, mm. ale je to o tom, jako být tomu citlivý, být tomu citlivý ti, ti provozovatele, ty městské části v tom veřejném prostoru, ty veřejné budovy, tak to uspůsobovat a, a, hlavně je to zase na, naopak jako dobrý, my jsme zavedli vlastně ten e-mail bariéry za CZ, každý to může vyfotit, poslat to, co to, kde on sám ve svém životě vidí bariéru, kam chodí na úřad nebo na nějakou, na nějakou službu, kterou mm -hmm. prostě potřebuje, na poštu nebo vlastně kamkoliv. A myslím si, že hodně úroveň společnosti se pozná podle toho, jakým způsobem jsme citliví právě k lidem, kteří jako nemají to stejné štěstí, jako máme my ostatní. Jo. a těch lidí kolem nás je jako strašná strašní množství věcí a ono o těch jako bariér ve veřejném prostoru se pak můžeme dostat třeba k sociální oblasti protože my tady máme obrovské množství lidí třeba s Downovým syndromem, pro které my jako nemáme dostatečné zázemí jako, jako, město Brno. A bez toho, než by to táhli ty rodiče, rodiče, těchto, těchto dětí, a když říkám dětí, to jsou často dospělí, kteří samozřejmě jsou mentálně třeba na úrovni tří, čtyřletých dětí, a, a vlastně to město hodně musí řešit, co s těmi to dospěláky, kteří jim bude třeba 50 a jejich fakt hodně a jejich rodiči už nebudou moc nebo zemřou a ty jejich děti pořád budou ještě mezi námi, tak, tak to jsou jako velké výzvy, jako, který, který to, to město trápí. No? Já se vrátím ještě k těm tvým dietním nebo zdravotním omezením. A já jsem teďka krátkou chvíli v politice a co vidím je, je absolutní nepředvídatelnost a neschopnost si cokoliv naplánovat. Jo. A ty asi jako diabetik musíš mít poměrně pravidelný režim, co se týče Měl stravování. Mít. Měl tak mít, no. jak tohle řešíš v praxi? To je jako to je management logistika na druhou. Tak ráno je v pohodě. No. Obět nějak jako vyřeším. No a večeře to je takový jako Plus minus čtyři hodiny, no. Jo, takže tělo si musí zvyknout. Jo, tak ne, tak samozřejmě jako mm. dneska ty technologie jsou úplně jinde. Mm. Prostě, já, mám, já mám v paži čip Mm -hmm. mám vlastně čtečku, kterým si vyčítám vlastně, jak mm -hmm. jsem na tom aktuálně s množstvím jako hladiny krevního cukru když ho potřebuji snížit připíchnu si inzulín když mám máhlo zase si něco jako s ním a vlastně se to dá jako velmi, velmi hezky jako regulovat samozřejmě člověk musí myslet na nějakou pravidelnost mm -hmm. a a nějak to jako řešit, ale je to jenom jedna z dalších jako součástí toho denního diáře na kterou jenom nesmí člověk zapomenout Proč jsi si vybrázen na lidovce? Hele, já jsem lidovce vždycky volil uh -huh. a jsou mě jako mentálně nejblíž pojetím, pojetím zaměřením jako středová strana na lidi, uh -huh. jako prostě že jo, vlastně v centru, v centru lidoveckého, jako lidovecké politiky je člověk, uh -huh. jo, úplně jako, uh -huh. jako ten pohled na, to, na ty problémy konkrétního člověka uh -huh. a to mě jako vždycky se líbilo a tohle jsem chtěl hlavně dělat. Pak se nabízí otázka, proč jsi nekandidoval do sněmovny teďka? A mě to nebaví takový ty jednoduché věci. Je To by byla jako přímo černá no. cesta nahoru pro tebe, jo. Tak vlastně jako, uh -huh. jako já to teďka trochu paroduju, já se omlouvám, ale uh, já jsem samozřejmě mohl kandidovat do uh -huh. středovny jako, jako místo předseda strany. Vlastně bych byl asi jako, předpokládám, druhý za, za Petrem Fialou na té kandidáce. Vlastně bych se jako jistě dostal do té poslanské sněmovny, dneska bych byl uh, jako poslanec, ale uh, a teď to nechci jako zazovat, jestliž poslanky a děláš tam jako no, skvělou právě, práci. No kdyby tam byl ty, tak tam nebudu já, že jo, takže jsem vlastně docela ráda. To je pravda, no. no. <laughs> a to tak úplně nevíš. No, byl zr. bys ve sněmovně a asi bys byl zřejmě i ministr životního prostředí a nejseš. Asi jo, no. No a proč nejseš ministr no. životního prostředí? Protože jest těch debat jsem měla dojem, že je to na spadnutí. Ale jsou tam tři takové věci. Uh -huh. asi tím jako úplně jako top a nejdůležitějším byla opravdu moje rodina. Uh -huh. My jsme v té době měli jako ty malé děti hrozně rychle rostou, uh -huh. jo? takže jako teď už zase voku zvětší, ale, uh, ale té tomu nejmladšímu byl ještě hodně malej uh -huh. a to pátý dítě do rodiny bylo tak jako hodně, hodně hodně jako tvrdý v tom v tom managementu, jako to celý skloubit. Uh, druhá věc já vlastně to, to Brno miluju a, a, a ideálně jsem chtěl zůstat tady. Mm -hmm. A třetí věc, mě vlastně jako vlastně kandidovat na primátora vlastně bylo z těch všech možností to nejtěžší. No a já jsem si vždycky v tom životě vybíral vlastně ty těžší cesty, že mě jako nebavilo ty lehčí cesty. Uh, tak uh, já si tak nějak jako asi vybírám ty cesty složitější, tak uh, já se chci o to poprát a, a i, i když vlastně ta ta cesta je těžší, tak, uh, tak uh, to, zku, to chci zkusit. No a zároveň uvidíme, třeba jednou ta, ta nabídka na to ministra ještě přijde, no a nebo taky nepřijde už nikdy. Takový je život. Někdy prostě. nabídky nepřicházejí, dvakrát uvidíme. Životní prostředí, jo, to je téma, který vlastně lidovci nedávna úplně neakcentovali, protože tady a konkrétně v Brně byla i poměrně silná strana zelených a najednou se to zelený téma objevilo u lidovců. A já mám trochu pocit, že si zatím byl i ty, že, to lidovci, že lidovci mají tohle zelený téma a i všechno to, co v městské politice děláš, tak je zaměřený na zelenou politiku. Uh, Mně na tom přijde jako zajímavá, zajímavá ta věc, že lidovci mají v centru člověka a zelení měli v centru matku zemi, nebo nazvěme to nějak. A teďka se tyhle ty dvě velké hodnoty, které jsou, potkávají u lidovců. A mám z toho osobně velkou radost. Co je, to na, co je na té zelené politice to, co tě tak baví? Nebo to, co si myslíš, že by bylo dobré udělat? Já s toho mám jako hlavně velkou radost. Jo? My jsme dneska opravdu vnímaní jako, jako nejzelenější strana v Česku. Ono se to opravdu stalo, ta proměna za poslední tři roky a mám z toho velkou radost, že prostě všichni i naši komunální, regionální politici, je to vlastně jako i ten sjezd teďka to strašně ukázal, jak je to v nás jako hrozně zakořeněný. A je to vlastně přirozený, protože my jsme tu naši zemi, už vlastně v Bibli na začátku se říká, že jsme to dostali za dědictví. Vlastně Bůh řekl, hele, tady máš člověku zemi, tak se o ní starej, zpravuju, je to jako na tobě. Jo. A jako nám byl dan nějaký jako rozum, nějaké schopnosti pro to, aby jsme to, jako, aby jsme to jako manažovali. Jo. A my samozřejmě, jak to lidstvo jako šlo, tak jsme samozřejmě z té země jako strašně moc vytěžili. Mm -hmm. jo. Přes průmysl, energetiku, uhlí a tak dále. Taky jsme si hodně tu země jako poškodili. A je vlastně na nás aby jsme tu zemi jako udrželi, to životní prostředí a hlavně ji předali dál. Předali dalším generacím, předali svým dětem, vnukům. A to je vlastně to bytostně jako lidovecký. Jako ochránit tu planetu proto, abych to předal dál svým dětem. V podstatě se mi to potkává že člověk a životní prostředí jsou neoddělitelný, protože jsou prostě v sobě, vzájemně jsou na sobě závislí a pokud se nenaučí nějak spolu žít, tak to nebude fungovat. Stejně tak na jedné straně, kdybychom adorovali člověka, že si může dělat úplně co chce, tak to povede do špatných konců a na druhé straně ta zelená politika, která tam nevidí toho člověka, tak to je taky určitým způsobem asi nějaký extrém. Takže to si to takhle zfúzoval dovnitř, do sebe. Je to tak, jednak, a druhá, k, a, je to prostě naše budoucnost. Hmm, hmm. Je to naše budoucnost a když a, a, se dneska prostě zeptáte lidí a, na gymnáziích, na středních školách, tak co je pro ně jako klíčový, a, tak jako první, jedno z prvních, řeknu prostě, životní prostředí. A oni velmi citlivě ty věci jako prožívají. Naše ministrině říkala, já kdyby byla mladší, tak taky demonstruji. Jo. Hmm. A to je pro mě jako známka toho, že, že, je naprosto jako přirozené a normální, že mladý člověk jako chce demonstrovat, chce dát prostě jako velmi tvrdě najevo, co si myslí. Samozřejmě postupem dobuji, a když taky jako získává ty, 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 možnosti, ty věci jako ovlivnit jinak než prostřednictvím těch demonstrací, tak to pak může dělat v realitě, v tom biznisu, v té politice, v těch konkrétních pozicích a, a funkcích. Takže ano, člověk v centru dění a země, která nám byla svěřena za dějství, jsou dvě nejdůležitější hodnoty pro lidovce. Jak se to promítá v Brně? Jak to tenhle program chceš realizovat v Brně nebo realizuješ? Já už jsem o tom trošku jako, hovořil, zavedli jsme vlastně zelené střechy, máme program Nové parky pro mm -hmm. Brno, děláme asi v sedmi městských částí adaptační studie, to znamená, jak odpojit vlastně dešťovou vodu a nedotec, aby nedotekla do těch modří, do té čistírny, ale aby byla retenována v tom místě, zasakována různým způsobem. To je jedna věc. A důležitá, a ještě možná důležitější, je právě ta energetika. To mm znamená -hmm. přechod od fosilních paliv právě k obnovitelným zdrojům. A hlavně to brno má úžasnou pozici na to, že můžeme fakt zvládnout, ne za 4 roky, to se nedá, ale někdy k horizontu 30, zvládnout být energeticky jako soběstační. Díky tomu, že máme obrovský potenciál fotovoltaiky, obrovský potenciál vodíků. Máme, máme odpadky a lidé budou neustále produkovat odpadky. Právě ten odpad je taky zdrojem energie. A máme taky lesy. Máme lesy a i ty lesy můžeme, naše lesy, města Brna, využít jako zdroj energie. A to všechno vlastně se dá ve výsledku zhodnotit tak, aby ta energie, tuž teplo nebo elektřina vyráběná na území města Brna byla doručována právě k jeho obyvatelům. Já to vrátím z toho životního prostředí zpátky k těm lidem a k té energii. Oni lidi a energie spolu souvisí obzvlášť jako u rodičů, kteří máme někdy té energie neúplně na rozdávání. A rodiče byly i jedno téma, který jsi zmiňoval z těch, který jsou pro tebe důležitý pro ty další čtyři roky. Máš nějaký program pro rodiče? Co jim chceš nabídnout v Brně? Já to vidím sám na sobě. Mm -hmm. Rodičům je potřeba hlavně dobít baterky a dobít energii, dobít energii a hlavně jako zaměřit se na ty, na ty konkrétní problémy a konkrétní, konkrétní věci. My vlastně, i když stavíme jednu až dvě školky každý rok, já za tu dobu, co tady jsem, tak vlastně už jsme postavili více jak 400 míst pro děti mm -hmm. ve školkách a pořád je toho málo. Mm -hmm. Teď je obrovský potenciál rozvoju dětských skupin. MPSV má strašně moc peněz, tak pojďme jako udělat co nejvíce jako dětských skupin. Zase narážíme na ten, na ten blbý územní plán, že pokud ho neschválíme, tak zase nebude vlastně kde, kde to stavět. Jo. Ale je potřeba, je potřeba zabezpečit tohleto zázemí. Je potřeba, my jsme, my jsme skoro strojnásobili peníze do dětského a mládežnického sportu. Mm -hmm. A nejenom jakoby e, e, tou kvalitou, to je jedna věc, ale kvantitou. Tak, aby vlastně každý rodič měl, e, měl možnost svoje dítě dát do hudebky, své dítě dát na sport, tak, jak on sám si přeje. Aby to bylo jako rozumět cenově dostupné. Aby e, ty rodiče si to mohli dovolit aby prostě rodina, která platí hypotéku a bude ji platit víc, protože je prostě obrovská inflace a ve chvíli, kdy jim skončí fixace, tak prostě tu splátku budou mít vyšší. Aby když zaplatí hypotéku, aby když zaplatí svůj chod rodiny, tak jim zůstalo na to, aby jejich děti mohly do kroužku, aby mohly do hudebky. A vlastně na tohleto se hodně musíme jakoby zaměřit, na tu kapacitu, kapacitu hudebních škol, kapacitu právě volnočasových aktivit, kroužků, sportovních, sportovních aktivit, tak, aby ten, ten všestanný rozdvoj toho dítěte mohl být a hlavně, aby ty rodiče na to měli. Hmm. A hmm. tohle si myslím, že pro ty příští roky je jako, jako enormně jako, jako enormně zásadní. Jo? aby to ty rodiče jako uplatili, utáhli, utáhli to, mm. aby aby prostě jako na to měli. A tady to město jako musí pomoct. A my už jsme v tom, my už jsme v tom začali, kdy vlastně třeba jenom pro, pro sportovce, pro vlastně děti, kteří, kteří nějakým způsobem jakoby sportují tak my dneska vlastně hradíme 45% nákladu toho klubu. Mm -hmm. A loni to bylo 33%. Takže 12% jsme to vlastně zvedli, eh, zvedli meziročně, což je což je dobře, protože pak tomu přidá něco, něco Národní sportovní agentura, něco ten klub a už by městská nemuselo čas. městská mm -hmm. čas a už by nemuselo mm -hmm. tolik zůstat eh, právě na ty rodiče. A vlastně na tohleto se chci jako hodně, hodně zaměřit, jo, aby to pro ty rodiče bylo dostupné. Aby vlastně jako to mohli utáhnout, a ta nabídka těch e, volnočasových aktivit, rozvoju těch dětí, hudebních škol a sportovních jakoby klubů byla finančně přijatelná. Je nějaký město, který je ti v tomhle příkladem? Co se, takhle upřímně, my vlastně mm -hmm. jako vždycky, když někdo přijede do Brna, tak mm -hmm. říká, hele, vy jste v rodinní politice nejdál v České mm -hmm. republice, takže my se u vás sezdíme učit. My jo. Třeba i v zahraničí. E, takže, takže v Česku jako úplně ne. Mm -hmm. e, v zahraničí se samozřejmě e, jakoby, e, učit dá uh se dá uh, jako kousek hranicima v Rakousku nebo uh, nebo v jiných zemích. na druhou stranu ne, úplně všechno je přenositelný. A uh, to je potřeba zdůraznit, že vždycky je potřeba jako najít ten, ten recept hmm, na, hmm. uh, na tu naši konkrétní uh, konkrétní situaci, uh, v, jaké, v jaké, jsme. Jaký bude Brno za 30 let? No a já především uh, doufám, že jak bys ho chtěl, aby bylo. <laughs> Já bych chtěl, aby to, bylo, aby to Brno bylo především pořád tak stejně jako autentický, přívětivý, pohodový, jak je dneska. Aby vlastně to, co dělá Brno Brnem, že si sami ze sebe umíme dělat legraci, že vlastně jako máme, máme špěla, spígl, hantec, šalinu a to, to, co vlastně jakoby ostatní města nemají, hlavně Praha. Tak tak vlastně zůstalo jako dál autentický. Mm -hmm. jo. Zároveň to město se musí rozvinout. Musí rozvinout prostě ve větší metropoli. A musí tady být konečně ta podzemní dráha. A aby ty lidé neustále nezacpávali mm -hmm. město auty, musí tady být jako. Uh, úplně jiná infrastruktura, uh, především pro cyklisty. Jo? Protože uh, protože ten ten potenciál, zvlášť s krajem, uh, tady ty cyklostezky rozvinout uh, z těch směrů uh, od Slatiny, z Lískovce, od Vranova, uh, z Řečkovic. Prostě ty směry, jako ty generály, dávno jsou. My prostě jenom na to neděláme. Nejsou projekty, nejsou vykoupené pozemky a, a není to zrealizované. A já teďka nemluvím o těch piktogramech. Jako jo. Já mluvím o samostatných cyklostezkách, mm. jako mimo ten hlavní dopravní mm. prout. Mm. Jo. To, to, je, to je naprosto jako uh, alfa, omega. To není o, uh, po piktogramech a jednosměrkách uh, pro cyklisty. Byť je to taky důležité, dobře, ale je to o tom, opravdu jako máknout s těma, s těma samostatnýma s těma samostatnýma cyklostezkama. No a hlavně bych si přál, aby, aby za těch 30 let samozřejmě to město bylo energeticky soběstačný. To znamená, aby jsme si vyráběli a dodávali tu, tu energii sami a aby jsme aby tady nedošlo vlastně k nějakému jako velkému jako rozkulu jakoby rozkolu toho, že a, a, si lidé, prostě učitelé nebudou moc prostě jako koupit vlastní byt, a, nebo že vlastně tady jako a, nebudou a, povoláni jako, jako zdravotní sestra, protože vlastně a, jako proto, aby zdravotní sestra mohla jako rozumně žít, tak musí žít někde na Břeclavsku nebo na Houduínsku, hmm. ale v Brně ten svůj život prostě nezaplatí, hmm. protože nezaplatí prostě svoje bydlení, a, jídlo, kroužky pro svoje děti, a proto prostě jako nebude bydlet v Brně. A najednou by se nám z toho stal jakýsi jako skanzen. To je úplně jako, úplně jako děs. Jo? Um, máme vlastně jako živý centrum. V tom centru bydlí lidi. A to si musíme jako zachovat a zároveň ten, to centrum musíme jako zvětšit. My musíme zvětšit pěší zónu. Uh, já nechápu, proč vlastně jako jezdíme auty před hlavním nádražím, ten předprostor před hlavním nádražím. Já, jestli já něco považuji za jako top projekt, co bych chtěl jako primátor udělat, tak opravdu eh, eh, rekonstruovat eh, ten přednážnážní prostor a udělat z něho pěší zónu. Tak ještě Petře, který budou tři první věci, které uděláš jako primátor? Já bych rád zavedl vouchery. Vouchery pro rodiče s dětmi na každé dítě, tak, aby to na své děti mohla použít na jejich volnočasové aktivity, uh -huh. zůžky, skauty nebo cokoliv, jako financ. Druhá věc, je, uděláme soutěž na nový přednádražní prostor, uh -huh. rekonstruujeme ho, zavedeme tam pěší zónu a vyřešíme tu stávající situaci s pěší zónou, která je šílená, co se týká těch aut. A třetí věc je na všechny volné městské pozemky, okamžitě zaláme projekty, aby se tam mohlo stavět bydlení tu městských pozemků, kde neprojektujeme, nestavíme a tam bych všem chtěl začít projektovat a stavět. Takže jsme zpátky na začátku. Děti, doprava, bydlení. Je to tak. To jsou tři největší problémy tohoto města. A teďka tě dám takový rychlý otázky. Jo. Řízek nebo salát? No salát s řízkem bez nejlíp. <laughs> Kočka nebo pes? Pes. Zeleň nebo stavět? Zeleň. Auta nebo chodci? oboje, ale spíš chodci. Dobře. Nová hokejová hala nebo Janáčkovo centrum? Janáčkovo centrum. Dobře, tak děkuju. Moc děkuju.